Takže ahoj, já jsem Kitty, to jsou novýho videa a dneska je to poslední díl ze série o bombíkově životě a vlastně je to, jak mu budu dávat večeři, no, tak já se to připravím a jdeme na to. Takže se mu dává přibližně asi takhle granulí. No, bombík už se těší, veď? Kolečko. Seď. Čekaj. Čip? Hned se vám ozvu. Tak to by bylo pro dnešní video vše. Pokud se vám líbilo, tak můžete dát like, abyste ho podpořili. Abychom dělali další videa. No, podpořte ho, když taky odběrem. On bude moc rád. Tak zatím. Bambi! Ahoj!